Prasátko Šunka. Prasátko Šunka jde do Paříže. Tak jdeme, Uzenino. Kam půjdem? Do Paříže. Ale kde je Paříž, táto? Ve Francii. Aha, jdeme tam. Tak jo, jedem. Tak už jsme tady. Tak jdeme do Bazoše pro nějaký nový auto, nějaké Ferrari. Tak jdeme tam. Tak jsme tady. Pěkný. Já se bojím, že se poplaju. Kurva. Neboj se, já ti přinesu uherskou klobásu s chlebem. Já nechci. Uherská klobása s chlebem? Já jsem říkal, že nechci, ty debile. Teďka jedem. Tak. Jedem s Ferrarím. Ten stál nám 500 000 jenom, to je z Bazoše. A jedem. Ty kurvo, proč jezdíš proti směru? Čus, pičo, bonjour. Káme. Tak jo, jdeme. Tak. Tak chceš uherskou klobásu s chlebem a croissantem? To chleba. Ano, i croissant chcem. Takovou croissant si k tomu dám. K tomu chlebu s uherskou klobásou. To bude výborný, to uvidíš. Chceš rum? Ještě k tomu aj velovku. Ty vole, to je vysoký. Toho se bojím. Neboj, to je jenom 100 metrů. Objednáme si lístek. Co říkáš? Nerozumím, pičo. Chceš tady to nebo tady to? Chceš tady to nebo tady to nebo tady to nebo tady to nebo talíře od Škopkovi? To je Škopkovi socha. Ježíš, Škopkovi socha. Tak jo, jdeme na Škopkovu sochu. Tak už jsme na Škopkovi soche. Tak jdeme na Škopkovou sochu. Kurva, to je výška. Už jsme tady. Kurva, já mám zavřený oči. Kurva, do prdele. Kde pak to jsem? Já ještě lezu dalším žebříkem. Kde je? Já lezu. To je pěkná výška, to jde vidět celá Francie. Tak jo, kde pak je? Kde pak jsem? Ježíši, já se bojím výšky. To je 200 metrů, pro boha lidi. Kurva, proč si tam vylez? Už zavolám helikoptéru. Tak může nás vzít šestivá oče? Jo, vezmu vašeho tluťucha. 500 kilo má. To unese 1000. Kurva, konečně! Už vidíme našeho tátu, která podvádí na Škopkovou. On podvádí na Škopkovou. Tak tady je on se Škopkovou sochou. Prasátko Šunka.